Strana 3, cvičení 4, přečteme si zadání. Čísla zapsaná rozvinutým zápisem, zapište zkráceně rozvinutým zápisem. Takže já přečtu u úlohy A ten rozvinutý zápis. 5 x milion plus 4 100 tisíc plus 7 x 10 tisíc plus 2 x 1000 plus 4 x 100 plus 5 x 10 plus 9 x 1. No, kdo jste si ke třetímu předcházejícímu cvičení vyrobili bankovní šeky v hodnotě milionu, potom ty cihličky, 100 tisícové, 10 tisícové a bankovky v hodnotě 1000, 100, a 1. Tak si to můžete znázornit. Jak to uděláte? Takže vemete 5 milionových bankovních šeků, 4 cihličky 100 tisícové, 7 10 tisícových, dvě bankovky tisícové, čtyři bankovky, st čtyři stovky, pět deseti korun a devět korun. A máte znázorněno, ale jaké číslo? Takže pět milionů, čtyřista sedmdesát dva tisíc čtyřista sedmdesát dva tisíc čtyřista padesát devět. 459. Tak, to bylo Ačko, teďka Bčko, já bych to nechal chvíli na vás, takže na chviličku si přerušte video, můžete to znázornit pomocí šeků, cihliček a bankovek, no a potom zapište zkráceně to číslo, ne tím rozvinutým zápisem, tak se do toho puste. Tak co máte zapsáno? 9 milionů 837 000. 837 262. 262. Podíváme se na řešení. Mhm. Uh -huh. Bezvadný. Tak, a můžeme se tady ještě na chvíličku podívat na to IC. Zapište pomocí zkráceného zápisu. Takže 7 milionů, 7 milionů 300 a pozor, nejsou tady tisícovky a není to tady v tom rozvinutém zápisu zapsáno. Takže to. Je lepší, když by tady bylo 0 krát 1000. Byl by to dokonalejší zápis. Takhle je to trošku matoucí. Tak a teďka tady máme 600 a zase nám tady něco chybí pro dokonalost 0 x 10 plus 0 x 1. Protože kdybychom to takhle nechali, nebo vzali jenom ta čísla, která tady jsou, tak nám vyjde úplně něco jiného. Takhle, takhle. Tak, OK, máme to správně. Zasvítíme zeleně. Ano, Einstein nám ukazuje palec nahoru. Takže ještě jeden. Tak, 3 miliony 600 73 tisíc, 500, ale chybějí tady 10 koruny, 501. Je to tak? Bezvadný. Takže tohle by mohl být docela zajímavý úkol. Vy byste mohli si psát ty rozvinuté zápisy. Prosím, raději, když nějaký řád vynecháte, napište, že je to 0 x 100 000 a podobně. No a ten druhý kamarád by mohl zapisovat zkrácená čísla tak, jak se píší.